Alex, potkáváme se na narozeninách Felixe Slováčka. Jak vy se znáte s Felixem? Přiznám se, že asi nevím ten okamžik, kdy jsme se viděli poprvé. Myslím, že to bylo na nějaké společenské akci na Hradě. Nevím. Ale no, to už pár let bude, takže od té doby se tak nějak pravidelně potkáváme, vídáme a tak. A co vy děláte vlastně? Jaká je vaše práce na tom na Hradě? Jako stále jste zaměstnaná? Ne, já jsem nikdy zaměstnaná na Hradě nebyla. Kdysi dávno jsem točila na YouTube videa ve svém volném čase a bez nároku na honorář, vzhledem tomu, že můj muž šéfuje kanceláři prezidenta republiky, ale to už je opravdu minimálně 2 roky minulost. Pracuji v Českém rozhlase, dělám vlastně rozhovory každodenní, každý den, seznámím osobnostmi z řad vědců, lékařů, herců, zpěváků, sportovců, no napříč společností. A jak vás přijali kolegové vlastně zpátky do Českého rozhlasu, jestli třeba nebyly tam třeba nějaké jako narážky na vašeho muže a na jeho působení na Hradě, nebo vás přijali vřele s otevřenou náručí? Moji nejbližší spolupracovníci mě přijali, si myslím, skvěle. Opravdu já se těším vždycky do práce, těším se na ně a doufám, že oni to tak mají také. No a pokud někdo řeší můj soukromý život, tak hold ho řeší, já jejich soukromý život neřeším, já lidi v práci hodnotím podle jejich odvedené práce, ne podle toho, s kým žijí. A zaznamenala jste nějaké jako narážky třeba ze stran kolegů? Něco se ke mně doneslo. A je těžký se s tím vlastně smířit, když jste v podstatě manželka? Každý jsme něčí manžel či manželka. A brzy skončí období vlastně Miloše Zemana, typu, že váš manžel potom už nebude kancléřem. Už jste řešili, co bude dělat? Ano, v okamžiku, kdy Miloš Zeman skončí úřadu, tak můj manžel končí jako kancléř, nebude pokračovat, nebude ani chtít do jiné veřejné funkce. Vrátí se ke své práci, u které skončil, když se stal kancléřem, a zřejmě se vrátí na Moravu. A vy se vrátíte s ním? Vrátit to není to správné slovo, protože já žiju 20 let. Ano, přes 20 let v Praze. Žijou tady naše děti, takže zřejmě, no nevím, není to teď na diskuzi, ale budeme to muset řešit. On se vrátí na Moravu, vy zůstanete v Praze, ano, to zní správně. Trošičku jako rozvod. Jejda. Ne, chápete to správně, ale myslím si, že to je ještě na diskuzi. Rodinou. A zůstáváte spolu, nebo je to vlastně, nebo to bude vztah na dálku? Říkám, to je opravdu na to, aby zasedla rodina, řekněme nějaká rada, řekli jsme si, co jak chceme, musíme a tak. Ale jisté je, že děti naše tady chodí do školky a do školy a já tu mám práci, přátelé, já Prahu neopustím. Takže buď on zůstane v Praze, anebo bude rozvod, konec vztahu. Já si nemyslím, že toto nutně musí znamenat rozvod, to určitě ne. Takže vztah na dálku, že budete vydat jako 2 domácnosti. Já bych to opravdu ponechala bez komentáře, protože není to věc, o které... Vy jste to začala, není to tak, ne, že já by... Ne, vy jste se ptal, co bude manžel dělat, až skončí na Hradě, tak říkám, vrátí se tam, odkud přišel. Bez vás. Ale on odtamtud se mnou nepřišel. Ale tady si vás našel, takže... On si mě našel tady, ano, to tak je. A nepřemlouváte ho třeba, aby zůstal v Praze? Není tam možnost, že on by zůstal v Praze? Nebo nechcete, aby zůstával v Praze? Já myslím, že určitě bude hledat nějaké východisko. Myslíte si, že třeba pro vás bude to jednodušší, když on bude na Moravě, budete tady přece? Myslíte, že je to jednodušší pro ženu, když nemá doma tu mužskou pomoc a oporu? Takhle jsem to nemyslel, ale přece jenom řeknu takhle, jak váš muž je kontroverzní vlastně osoba, tak jestli jako z tady toho hlediska to pro vás nebude jednodušší bez jeho stínu v Praze. Myslím si, že příjmení Minářová budu nosit i nadále, takže je asi řečeno všechno. Pokud se nerozvedete a vy říkáte, že nejspíš ne, ale budete mít 2 domácnosti, tak nebude se vám stýskat po manželovi? Ptejte se mě, až ta situace nastane. To bude ale brzy, to bude za rok. Za 10 měsíců. Počítáte to, vlastně ten čas, kdy už nebude ve veřejné funkci? Já to nepočítám, ale přiznám si, že jsem dneska mluvila s panem prezidentem a ten těch 10 měsíců dneska zmínil, takže proto to vím tak přesně. Potkáváte se často s Milošem Zemanem, nebo to bylo výjimečné?
chtěl mi popřát k narozeninám, které mám zítra, tak jsme se u té příležitosti dneska potkali. Tak to bych vám taky měl popřát, všechno nejlepší, bude oslava. Bude oslava, ale vzhledem k tomu, že na mé narozeniny se narodil i náš starší syn, tak je to spíš o tom, že budeme mít dort s dinosaurama a to je tak asi všechno. No. Takže jenom v rodinném kruhu nic velkého jako Felix Slováček nechystáte? Ne, určitě ne, ale možná za rok. Až to bude opravdu kulaté. Budeme mít Felix 80 a já 40. To mi říkala Jiřina Bohdalová, že nechápe, že se musí zeptat, proč slaví 79. narozeniny. 39. vaše jako nebojete takhle ve velkým slavit. Proč si myslíte, že Felix slaví celá ty 79. takhle ve velkým? Jednoduché vysvětlení si myslím. Felix prostě má rád společnost, má rád lidi. On neumí žít bez společnosti, takže si to prostě zařídil. A vy víte, koho vlastně pozvete na ty 40. narozeniny, přece jenom jako díky vlastně tomu vašemu manželství se od vás musel odvrátit spoustu přátel, je to tak? Někteří, ano, je pravda, že se mě to trošku, ani nechci říct, zužilo, protože spousta lidí do mého života přibylo a ti jsou se mnou a věřím, že budou i nadále. Ale některé kamarádky zůstaly z České televize, jestli nebylo to tak Světlana Vitovská, vídáte se stále? V poslední době o něco méně, než jsme se vídali třeba dříve. Čím to je? To vůbec... Nemáte čas, nebo jestli se něco stalo? Ne, nemyslím si, že by se něco stalo, ne, to ne. Prostě to tak nevychází. Ten váš vztah se jako, přátelství se jako hodně řešilo jako v médiích, tak jestli to tomu ublížilo třeba? To si nemyslím, ne.